Lukáš, vole. Kámo, musíš si na tyhle věci dát pozor, teďkon takováhle věc, ty vole, takhle blbý zbyt nějakého týpka, co tě i napadne, ty vole, tak prostě může ti to stát kriminál, můžeme ti stát kar... je to zbraň vlastně pro tebe. No samozřejmě, my teď řešíme jeden problém, teď skončíme podmínka, půjdu další podmínky na 5 let, protože mi napadl týpek s bráchou v hospodě. Z ničeho, brácha tam měl konflikt s nějakým týpkem, mezi sebou se nějak dohodli, brácha mu dal facku a z ničeho ní se vyřítil random cizí týpek, ty vole. Napálo bráchu ze zadu na zátylek, ty vole. Bráchu teda nevypnul, tak jsem mu začal sypat, ty vole. Frář šel jednou na zem, nechali jsme ho bejt, jdeme do píči. Frář 130 kg bejvali mistr republiky v boxu, ty vole. Nebudu říkat jméno, ale lidi ho znají. Šli jsme do hajzlu a najednou ty vole FS rozbíhá s příborníkem a mýmu bráchovi rozbíjí ze zadu hlavu příborníkem, ty vole. Kurva, ten furt nemá dost ten zmrt. Tak jsem se otočil, kámo, chytl mě strašný nervy a ty vole začal jsem ho dobíjet, ty vole, já byl úplně nachcanej. No a Fred mě vzal, že mě hodí takedownem. Já jsem se ještě zádama napích na poličku, ty vole. Chytl mě takový nervy, že jsem ho ty vole začal strašně dobíjet. Naštěstí jsem ho fakt libově trefil. No a uspěl jsem ho tam fakt jako brutálním knockoutem, že tam ležel dlouho. No a ty vole, bez jsme nevěděli, nějaká pravesní diskotéka, ty vole, že prostě z toho něco bude. No a pak samozřejmě dopisy, ty vole, a teď to vypadá, že dostanu 5letou podmínku, no. Boxerský šampion před soudem kvůli rvačce v baru, zatímco ve sportovním životě se mu daří, v tom osobním se dostal až za hranu zákona. Boxerský šampion Lukáš Fajk, 27, stanul jako obžalovaný před soudem, kde se spolu s bratrem Janem a dalšími dvěma kamarády zpovídá z těžké újmy na zdraví a z výtržnictví. Soud pro Prahu Západ se v pondělí 7. srpna 2023 zabýval případem čtveřice přeborníků v bojových sportech, kteří čelí obvinění z napadení a ublížení na zdraví. Na snímku zleva Jan Fajk, Lukáš Fajk a Tomáš Tauber podle obžaloby měli loni v červnu při rvačce v restauraci v Hostivici u Prahy zmlátit po vzájemném sporu jednoho muže a způsobit mu poranění čelisti, zubů, pohmoždění hlavy, krční páteře a obličeje. Pražský rodák Fajk je profesionálním boxerem od roku 2021, letos v dubnu se stal po duelu v Německu držitelem kontinentálního titulu a v červnu pak v Praze šampionem České unie boxerů profesionálů ve váze bridgeweight do 102 kg. On i zbylí tři obžalovaní se shodně ve svých výpovědích hájí tím, že jednali v nutné obraně. Čtyři na jednoho muž je totiž podle nich nejprve napadl a použil prý jako zbraň i příborník. Případ nyní řeší okresní soud Praha Západ. Incident se odehrál loni 19. června nad ránem ve sportbaru na hřišti v Hostivici. Podle státní zástupkyně Ivy Kšárové vše začalo tím, že Fajkův mladší bratr Jan, 24, napadl a třikrát udeřil otevřenou dlaní do hlavy a jedenkrát kopl do břicha stejně starého mladíka, s nímž měl osobní spor. Útoku se podle obžaloby snažil zabránit později poškozený Petr B., jenže ho čtveřice mužů za to společně napadla. Jeden z nich údajně chytil Petra zezadu za krk a Lukáš Fajk společně s dalším známým ho podle obžaloby několikrát udeřili pěstí do hlavy, což způsobilo jeho pád na zem. Na zemi ho muži podle státní zástupkyně Kšárové opakovaně kopali do horní části těla, a když se mu podařilo zvednout, bratři Fajkové ho znovu byli pěstí do hlavy. Poškozený opět spadl na zem a Lukáš Fajk ho ještě dvakrát silným úderem udeřil do hlavy a Jan Fajk jedenkrát do oblasti zad, napsala státní zástupkyně do obžaloby, kterou podala na čtveřici mužů letos v květnu. Napadený muž skončil v pražské Motolské nemocnici a následné léčení se protáhlo na víc než 6 týdnů. Měl zdravotní problémy včetně závratí, snížené psychické i fyzické výkonnosti, bolestí hlavy, čelisti a poruchy spánku. Žalobkyně pro čtveřici navrhuje 3leté podmíněné tresty s 5letou zkušební dobou, což je v případě podmínky maximální výše, pak už následuje pouze vězení. Jedna mladší z bratrů Fajků Jan, který se věnuje bojovému sportu MMA, při výslechu připustil, že osudnou noc dal v restauraci pár facek muži, s nímž měl spor. Následně ho prý ale zezadu napadl cizí člověk, který na něj, bratra a kamarády zaútočil a některé z nich udeřil včetně rány příborníkem. Upadl ale podle Fajka jen proto, že byl opilý.
Odmítl také, že by někdo poškozeného kopal. Ten se navíc podle Jana Fajka následně sám telefonicky ozval a chtěl po nich peníze. V podobném duchu vypovídal i boxer Lukáš Fajk, který rovněž tvrdil, že poškozený Petr útočil první a oni se jen bránili. Nechtěl mu prý ublížit, šlo podle něj o nutnou obranu, při které sice použil pěsti, kterými chtěl ale útočníka zastavit, nikoli zranit, proto prý nedával rány v plné míře. Všichni aktéři byli opilí, čtveřice se podle něj snažila situaci uklidnit. Připustil, že všichni aktéři rvačky byli pod vlivem alkoholu. Jejich verzi ze svědků potvrdila mladá žena, která s nimi do baru přišla. Naopak několik dalších se přiklonilo na stranu poškozeného s tím, že ho obžalovaní začali napadat a po pádu na zem do něj kopali. Jedna z očitých svědkyň do protokolu uvedla, že ji uvedené násilí šokovalo, kdyby napadli někoho slabšího, než je Petr, dopadlo by to špatně. O tom, jak se celý incident skutečně odehrál a zda za něj má někdo pikat, nyní rozhoduje soud. Za zmlácení hosta v baru dostal boxerský šampion podmínku. Boxerský šampion Lukáš Fajk, 27, jeho bratr Jan, 24, a dva jejich kamarádi si ve středu u okresního soudu Praha Západ vyslechli rozsudek za loňskou rvačku v Hostivici. Čtveřice dostala za těžké ublížení na zdraví a výtržnictví podmíněné tresty. Mladíci se hájili tím, že byli o více než 20 let starším mužem napadeni a pouze se bránili. Verdikt není pravomocný, obě strany si ponechaly lhůtu na případné odvolání. Na základě provedeného dokazování dospěl soud k závěru, že je na místě pány obžalované uznat vinnými, uvedla v odůvodnění verdiktu soudkyně Dominika Fremrová. Soud vycházel zejména z kamerových záznamů sportbaru, z nichž je patrné, že ke skutku došlo tak, jak byl popsán v obžalobě. Obžalovaný Jan Fajk incident vyvolal, poškozený se do něj zapojil v reakci na to. V žádném případě nelze hodnotit jednání ani jednoho z obžalovaných jako nutnou obranu, odmítla soudkyně verzi obhajoby. Míra zapojení překročila to, co by se dalo považovat za nutnou obranu. Poškozený nikdy nebyl tím, kdo útočil, dodala. Nejpřísněji soud potrestal Jana Fajka, a sice 3 lety s podmíněným odkladem na 4 roky. Jeho bratr Lukáš dostal stejný trest, jen s o půl roku kratším odkladem. Zbývající dva obžalovaní Tomáš Tauber, 33, a Ondřej Niederle, 23, dostali 2leté podmínky. Dva společně musí také poškozenému zaplatit přes 60 tisíc na bolestném. Soudkyně podotkla, že tresty soud ukládal jednak podle míry zavinění a jednak s ohledem na fakt, že všichni 4 jsou relativně mladého věku a dosud bezúhonní. Všem hrozilo za těžké ublížení na zdraví vězení od 3 do 10 let. Soud tak stran trestů částečně vyhověl návrhu státní zástupkyně Ivy Kšárové, která pro obžalované požadovala 3leté podmínky s 5letým odkladem. Ani podle žalobkyně se o žádnou nutnou obranu nejednalo. Provedené dokazování spíše svědčí o opaku, uvedla v závěrečné řeči Kšárová. Ze strany obžalovaných se jednalo o v podstatě bezdůvodný útok, doplnila. Obhájce obžalovaných naopak poukazoval na jediný a stěžejní důkaz, kterým bylo video z baru. Podle obhájce se nejprve dva kluci poškorpili a padla facka. Ze strany poškozeného se pak prý jednalo o brutální útok zezadu. Kopance a rány do hlavy čtveřice obžalovaných podle spisu přišla loni v červnu nad ránem do sportbaru v Hostivici, v Praze Západ. Mladší z bratří Fajků Jan podle žalobkyně nejprve bezdůvodně napadl jednoho z hostů, když ho 3krát udeřil do hlavy a kopl ho do břicha. Měli jsme rozlučku s fotbalem, pak jsem dostal do hlavy 2 údery a pak si nic nepamatuju, uvedl u soudu v pondělí první napadený. Prohlásil také, že neví o tom, že by s Janem Fajkem měl nějaký problém. Asi komunikační šum, odtušil mladík. Víc ke svému napadení v podstatě neřekl. Napadeného se zastal 50letý muž, do kterého se proto podle obžaloby pustili všichni 4 obžalovaní.
Tauber ho podle obžaloby chytil zezadu za krk, zatímco ho Lukáš Fajk s Niederlem mlátili pěstmi do hlavy. Když pak muž spadl na zem, tak ho obžalovaní dále mlátili do hlavy a kopali do horní části těla. Když se mu podařilo zvednout, bratři Fajkové ho měli dál být pěstmi do hlavy, dokud zase nespadl. Poškozený opět spadl na zem a Lukáš Fajk ho ještě dvakrát silným úderem udeřil do hlavy a Jan Fajk jedenkrát do oblasti zad, uvedla státní zástupkyně v obžalobě. Naštěstí jsem ho libově trefil a uspal jsem ho fakt brutálním knockoutem. Ležel tam dlouho Lukáš Fajk, o incidentu mluvil mimo jiné i v jednom podcastu, z nějž videozáznam soud přehrál. Začal jsem ho dobíjet, byl jsem úplně na hvězdička, hvězdička nejí, frajer mě vzal, že mě hodí na zem také downem. A já jsem se ještě napíchl zády na poličku. Chytli mě takový nervy, že jsem ho začal strašně dobíjet, naštěstí jsem ho libově trefil a uspal jsem ho fakt brutálním knockoutem. Ležel tam dlouho, popisoval Fajk. U soudu společně se svým obhájcem tvrdil, že hodně přeháněl, že se jedná o takzvaný trash talk, který je prý v dnešní době nutný, aby si zachoval jistou image, na jejímž základě pak dostává možnost bojovat. Napadený muž skončil v pražské motolské nemocnici a následné léčení se protáhlo navíc 3 než 6 týdnů. Měl zdravotní problémy včetně závratí, snížené psychické i fyzické výkonnosti, bolestí hlavy, čelisti a poruchy spánku. Jan Fajk u soudu připustil, že onu noc vrazil pár facek muži, se kterým měl spor. Pak se ale prý jen bránil útokům staršího z poškozených. Stejně vypovídal i Fajkův bratr, jen jsme odrazili jeho útok, nic jsme mu neprováděli a skončili jsme. Bratr dostal od Petra zezadu příborníkem, proto jsme pokračovali v útoku, jejich verzi svou výpovědí víceméně podpořila i jedna ze svědkyň, přítelkyně Jana Fajka, která obžalované do baru přivedla. Naopak další svědci vypověděli v tom smyslu, že tam obžalovaní nepřišli na pivo, ale rovnou se porvat. Byl jak divá zvěř. Ta agrese byla strašná, bylo to hodně intenzivní, uvedla jedna ze svědkyň. Šli tam rovnou za účelem, aby poškozeného napadli, potvrdili další dvě. Pražský rodák Lukáš Fajk je profesionálním boxerem od roku 2021, letos v dubnu se stal po duelu v Německu držitelem kontinentálního titulu IBO a v červnu pak v Praze šampionem České unie boxerů profesionálů, ČUBPA, ve váze Bridgeweight, do 102 kg. 4.